Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Zichová. Paní Lenka Zichová je astrofyzička, správně řečeno? Ano. Co znamená astrofyzička? Astrofyzička znamená, že se věnuju fyzice vesmíru. Že se věnujete fyzice vesmíru. Ano. Tak, tam mám určité mezery. A klidně se ptejte, já vám... Vím, že je nekonečnej teda. Ano, zatímco víme, tak to vypadá, že vypadá, je nekonečný. Že jo. No a fyzika vesmíru, jaký to má praktický dopady třeba v rámci vaší práce? Já vám naprosto rozumím. Já si představuji, že celý den studujete fyziku vesmíru a ty poznatky z toho se projevují jak? Určitě. No, já jsem svůj doktora dělala na mezihvězdnou látku a ta žádný... Mezihvězdnou látku? Ano. A ta žádný praktický dopad moc nemá. Nemá. A nicméně... Čili vlastně dá se to zkontrolovat vůbec? Zkontrolovat, tak můžete, já vám pošlu data, můžete si to připočít. Ne, já nemyslel já, ale jestli je to něco, co pak nějaký zase kolega astrofyzik kontroluje... Ano, ve vědě to funguje tak, že když já udělám nějaký výzkum a publikuji jej, tak potom jsou další kolegové, kteří to musí projít ten výzkum a opravdu... Musíme zdůraznit, že to je věda. Ano, astrofyzika je věda. Ono to zní astrofyzika, jako jestli nemáte karty na stole trošku. No to nemám. Pro lidi, jako víte. Ne, astrofyzika to je ryzí vědecká práce. Ale ptal jste se právě na ty praktické důsledky, tak já se teď věnuju kosmickému počasí. Kosmické počasí. Ano, přesně tak. To má docela velký vliv na naše technologie. Jo. A to je přímý dopad vlastně té vesmírné fyziky na každého z nás. Prosím vás, jak? No, například pokud byste měl satelit na oběžné dráze, tak to kosmické počasí ho může nějakým způsobem třeba poškodit, nebo ten... No to jo, to si umím představit. No ale já myslím, že to má dopad třeba na mě erupce, no to se říká erupce na slunci, takže lidi jsou vzteklí, nebo já nevím co. Tak to bohužel bohužel. Tím, že jsou nějaké erupce na slunci, tak vás přímo a vaše mentální zdraví to nějak neovlivňuje. Neovlivňuje. Ne, to ne, ale... Čili nemá cenu to na to svádět ani. Rozhodně, to na to nesvádějte. Hlavně my bychom to viděli v těch datech, protože naše slunce je aktivní každých 11 let, tak to by znamenalo, že každých 11 let je více jako... Jak je aktivní každých 11 let? Já myslel, že denně je aktivní. Určitě, jako máte pravdu, je aktivní denně, nicméně právě ty sluneční bouře a sluneční erupce, ty se objevují právě co těch 11 let. Ale může to mít dopad na vaše zdraví. Mm-hmm. Například pokud byste byl v letadle a zrovna byste letěl skrz polární oblasti a byla by zrovna nějaká silná sluneční bouře, tak ta dávka těch energetických částic, které proudí ze slunce, by mohla být tak velká, že bych vás to nějakým způsobem teoreticky mohlo ohrozit. Je lepší si zatáhnout tu clonu teda. To by vám moc nepomohlo, možná nějaké placebo. Ale ne, to záleží potom na těch pilotech, hlavně letových dispečerech, aby dali vědět těm pilotům. Že tam je erupce. A aby buď letěli jinudy. Anebo snížili tu leteckou dráhu. Ale to se moc leteckým společnostem nelíbí, protože to stojí peníze. Jo, oni vás dovezou vozářený, kam potřebují. No, přesně. A co nejrychlejš, aby nastoupili další. Tak, přesně tak. No ale prosím vás, já na vás myslím, tak a vy vycházíte z nějakých parametrů měření jako z toho vesmíru a koukáte taky někdy do toho dalekohledu? Já bohužel už teď ne, při té práci kosmickou počasí, protože my se snažíme ta data zprostředkovat lidem, kteří to potřebují, jako třeba ti letoví dispečeři. Mm-hmm. Ale když jsem dělala doktorát, tak jsem se dívala dalekohledem a pozorovala. No ne, já na to myslím teď, jak ten Elon Musk tam posílá ty satelity, tam za chvíli nebude vidět nic jiného než ty jeho satelity. No máte pravdu, my jsme docela takový jako vzteklí na to, co se teď momentálně děje, protože je dávka nanosatelitu, nebo CubeSatu a takových těch malých satelitů, které to prostě zamožilo. Se podíváte a vidíte tam jenom bordel takový, že jo? No, ale to máte pravdu. Není zatím žádný mezinárodní zákon na to, že se to tam nemá prasit, ne? Máte naprostou pravdu, potřebujeme... Já mám pořád pravdu, já jsem na to zvyklý.
Vy jste mohl být mluvčím, protože by potřebuji někoho, kdo tady tohle... No, astrofyzika, to já vždycky na to měl slabost, no. Jo? Ne, ale je to opravdu tak, je tam čím dál tím víc toho kosmického smetí, no. Nebo těch satelitů, nejen, že může dojít nějakým srážkám a některé dalekohledy se můžou zničit nebo jo, poničit. To ale... není nic vidět taky, ne? Nebo blbě vidět, tak musím počkat, až přiletí ta jeho kola, teďko on jich tam má pár, on jich tam chce dát několik tisíc. Máte pravo, ono to... Mně se líbí, jak furt říkáte, že já jsem si taky všimla, už bych to trošku zkročil. Je úplnej opak, než co jsem zvyklý právě, no. No, měli bychom ještě říct, kde vy pracujete? Já pracuji na Královském belgickém institutu vesmírné aeronomie. To zní nádherně. Ještě jednou, Královský belgický vesmírný institut vesmírné aeronomie. Vesmírné aeronomie. Mm-hmm. To je krásné. To je nádherné. To je nádherné. To je jazykolab. Má takový ze zhora. Ano, ano. Královský belgický... Jak je to dál? Institut vesmírné aeronomie. A aeronomie je co? Aeronomie je věda, která se zabývá v podstatě vším, co je od naší atmosféry zemské až do toho kosmického prostoru, řekněme, v rámci slunce nebo sluneční soustavy. Takže není to úplně astrofyzika, že byste se zabývali hvězdami, galaxiemi, ale je to taková ta blížší astrofyzika, řekněme, kolem naší planety Země. Mm-hmm. No a vy se zaobíráte tím, že pak předáváte ty data, jste říkala, dispečerům, třeba leteckým a tak dále. To znamená věci, které souvisejí s počasím nebo s vlivama na počasí? Ne úplně konkrétní počasí. Ne, ale jako ty erupce nebo takovýhle, jo? Mm-hmm. My se snažíme právě vytvořit takový portál, pracujeme na projektu Evropské kosmické agentury, kde právě ten letový dispečer nebo operátor satelitu může přijít a vidět, jaké je kosmické počasí, jestli se něco stane tomu satelitu, jestli bude špatná komunikace, nebo jestli třeba vypadne elektřina. Myslím se, jak byste se tam dostala na tuhle tu královskou belgickou aeronomii? No, tak to bylo docela štěstí, protože já jsem zrovna končila doktorát tady na Masarykově univerzitě v Brně a jela jsem na výlet do Belgie. A tam jsem v jedného spůdce potkala mojeho manžela. Prosím vám, on tam byl, jo? No zrovna tak, jako byl. Koukám do toho, on je to manžel, no, to on ještě nevěděla, já taky teda ne. A tak jsme si začali povídat a tak jsme si povídali, až jsme se rozhodli, že teda asi jsme teda partneři. Jo. A začala jsem hledat práci v Belgii a měla jsem obrovské štěstí, že jsem dostala tady tuhle pozici. No ale měli bychom říct, že taky důležitou součástí vašeho života a zájmu je orientální tanec. Ano. Jsem schválně s tím počkal, až si proberem trošku tu fyziku. Aby lidi, protože když řekneme astrofyzika, orientální tanec najednou, tak si budou myslet, že jste nějaká ezoterička. Máte pravdu. No, takový, že tancujete doma, věštíte z karet budoucnost. Tak jsem chtěla, aby lidi viděli, že jste vědkyně a teď můžeme mluvit o orientálním tanci, což je vaše dlouholetý hobby a láska. Vy jste to i učila v Brně nebo vedla, že jo? Tak my to tady máme někde na videu, myslím. Jo. Jej, dobře. A, no podívejte, no, to je astrofyzika. To je taky aeronomie, no. No vy se tomu věnujete řadu let, že jo? Už to bude 15 let, tohle je zrovna vystoupení v Hollywoodu. Tohle je v Hollywoodu zrovna. Mm. A tohle je v rámci světové show, to je Alenka v říši divu, já tam teda dělám kočku Šklíbu. Aha. A jednu z těch hlavních rolí. No a já s tady touhle skupinou tenčím už nějakých 10 let a máme různá představení po světě. To je krásný. Je, opravdu. To byl takový můj sen, se dostat do téhle skupiny, protože tam vzadu už to nejde vidět, tam je tanečnice Jillina, což je taková opravdu světová hvězda. Už je taková přední, jako... Uh-huh. Tak orientální tanec, ono tady se tomu lidově říká bříšní tanec, ano, tak, že jo? A ono je to těžký, ne? Je to těžké, protože musíte správně izolovat hrudník, boky, no. Koordinovat paže, koordinovat a jak hlavu. Je to, prosím vás, třeba s jídlem před tím tancem? No, jako, jak dlouho se smí jíst předtím, než se tančí? Ne, ale to je dobrá otázka. Tak protože... blbý nedáváme, jako.
Každá tanečnice to má jinak. Některá se potřebuje hodně najíst, aby měla energii. A některé tanečnice raději nejí, aby třeba jim to bříško zůstalo ploché. No. Ale já třeba potřebuju hodně cukru, jo. abych tam neomdlela na tom No to podiu, chápu, no. To mám já taky někdy. Jo, to... Takový ten propad, jo. Hladotřas tomu říkám. Rychle něco. No. Ne, ale tak on je to náročný na ty vnitřnosti, ten tanec, ne? Jo, na vnitřnosti. No, nad tím jsem nepřemýšlela. No ne, tak to je vidět i na tom. Ano, ano. Jo. A ono je to docela dost náročné i na nohy, protože neustále jste na releve, jakože na pološpičkách a musíte tančit po celém pódiu. A taky je to docela jako dost náročné na hlavu, ale to znáte sám, když máte představení, tak najednou, ať se cítíte jakkoliv, tak vyjdete před publikum a musíte prostě zářit. Ano. Takže to stejné i ty orientální tanečnice to tak musí mít, ale nejkrásnější je, když tančíte nějakou klasickou skladbu, tomu se říká tarab, aha. a vy se můžete dostat do takového jakoby plynutí, kdy zapomenete na čas a jenom tančíte a užíváte si právě ten přítomný okamžik, jak jste říkal. Ano. A to je nejkrásnější, to je to umění toho orientálního tance. Že vás přivede do takového... Tranzu. Mm-hmm. To krásné. Je to magie, já někdy... Ten vesmír je magie, že? Ano, a ten tanec, ano. A jako pro mě je ohromná... Se omlouvám. Není, dobrý. Jako pro mě je ohromná magie moře. Moře zase. To je něco neuvěřitelného. Mě teď napadl takový pořad, to by se mohlo jmenovat povídání u přeučilů. Že bychom si tak jako povídali, kde je krásně. A vlastně o těch tranzech toho štěstí a tak. Ale ještě jsem se, paní Lenko, chtěl zeptat, no ale vy, když jste přijela do Belgie, tak jste tam přijela, protože jste se tam seznámila s tím vaším panem manželem budoucím, který čekal teda v té hospůdce nebo kde? Ano, která se jmenovala Černá díra, mimochodem. To se jmenovala Černá díra, ta hospoda, jo. No a on věděl, že vy jste astrofyzička, nevěděl? A v té chvíli jsme se potkali, ne, ale já jsem o tom rychle začala mluvit, protože mě vesmír fascinuje, takže jsem samozřejmě hned o tom začala vykovat. A jsou, prosím vás, co jsou takový poslední hity, pokud jde o objevy z vesmíru? Teďko jsou nějaký novinky, jako z hlediska objevů? No tak ono, toho je jakoby celá řada, co se v tom vesmíru děje. Pro mě taková nejzajímavější věc asi je stále temná energie a temná hmota. To je něco, co víme, třeba temná hmota. My víme, že tady je nějaká hmota, kterou nevidíme, ale to neznamená, že je jenom černá. Ona je složena úplně z jiných částic. Mm-hmm. My víme, že tady je proto, že gravitačně reaguje na tu hmotu, kterou známe, ale totálně nevíme, co to je. A pak je tady ještě temná energie, která tady zřejmě musí být, aby ten vesmír se rozpínal tak, jak se rozpíná. To jsou velké záhady. To jsou záhady, ale když se díváte, tak je spousta filmů science fiction. Ano. Tam to vždycky vypadá tak zhruba stejně, že jo. Jako, já to teda, to není můj obor science fiction, já to moc nekoukám, ale vy se na to někdy díváte, na takový ty filmy z vesmíru, nebo ty astronauti, jak mají, nebo mají nějaký problémy s raketou, tam to řeší a pak války a takový? Dívám, vždycky kroutím jako hlavu, nebo koulím očima, že se tam dějí věci, které by se prostě v tom vesmíru nestaly. Ale a co jsou, třeba? Například... Znáte takový ten film rok 2012 se to jmenovalo. No. A tam to začíná tím, že jeden vědec přišel na to, že neutrína začaly mutovat. A to je prostě... Lenka Zichová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.
A jestli dovolíte, přátelé, a zítra na večer, až první hvězdy vzplanou, u vína v loubí, v show Jana Krause, naschledanou.